jakoby je, potřebuje telefon. Třeba pětkrát do roku, pak jsme na svatbách, který jen tak tam... Oreo už není, máme jenom Lotus a Kokos. Lotus. Poprosím, dvakrát je hodně. Dobrý den. Vydaš se s tou, co uvádí ten sport, aby ty jiný nový světlý. Ale prší, tak já ti zavřu. Nádhera. Děkuji. Tak ještě já to vrátím. Tak z těch šampurů, když je hotový maso, dá se, tam se přidá syrová cibulka a ta cibulka s tím masem udělá takové jako i sosí, tak se krásně uvolní ty silice z té cibulky a pak se to jenom nabírá a ze šťávu z granátového jablíčka se to baší. Budeš taky skákat? Jo. Čas se vám stopne, jakmile skočí první, můžete klidně skákat za raz, že si stopnete tady, no. Vedle sebe. Já budu blade. Jo. To bude v pohodě. Já mám hrozný strach. Můžu ho skočit sama. Tři. Pojďte, skoč. Andra! Už je tady za hlavu! Pozor na hlavu! Hezky, pojďte, už je Takže skočíš, obypluješ bojku a tři lezou po síti a jeden týmu musí vždycky povinně po laně. Takže to si vyberte, kdo půjde po laně. Já to zkusím, ano. My tě vytáhneme tady nahoře, já to zkusím být první nahoře, abych tě tady vytáhl. Jo? Tři, dva, jedna. Pojď, Šimone. Pojď, pojď.
nebo já jsem si vzala jenom ty. Pojď, pojď hezky. Ale pojď, pojď ještě kus. Pojď ruku mi, nej. Počkej, počkej, je tady, je tady, je tady, je tady. Pojď, pojď. Pojď ho vytáhnout. Tak jo. Tak se drž, jo. Teď tak více nej. To bude dobrý, ne? Vydrž chvilinku, chvilinku vydrž, pojď! Děkuji.